čaunky lidi. Nazdar, nazdar. Tak jdem si pro autobus. Máme odpolední šekdra. Ještě. Bus 16. Jo, trošku se to klepe, no klepe se mi ruka. Moment. 12, 13, 14, 15, 16. Tamhle 0456. To je můj. Tak, natočíme si nástup. Tak, samozřejmě klasicky sorka bude bez toho, bez duchu. Tak, takže takhle šťouchnem. Takhle na garáži. Tak, šup, šup. Krásné odpoledne, sorečko moje. No, čistěnku tu je. Tak, ukážu vám nástup, jak to asi probíhá zhruba ráno. Úplně stejně, tady ty Europečky bývají, tady ta sorka bývá zrovna často bez duchu. Jo, takže normálně takhle ráno přijdete, proběhnete to, jo, je tady tma. Klasicky. Klasicky je tu tma. Jo, takže když přijdete takhle ráno, tak hadr tady taky není, jo. Tak přijdete, jo, vizuálně. Vizuálně to zkontrolujete. Jo, vizuálně zkontrolujete celý autobus. Jo, jestli není odřený, nebo to, jo, tady tak deklík. Otevřete deklík, jo, takže zkontrolujete. Jo, vidíte, voda v chladiči v kanistru vůbec skoro vůbec není, jo. Napnutí a stav klínových řemenů. Jo, budete dobytkové, jako já, protože jsem se nevzal rukavice, samozřejmě. Klasika. Jo, tady potom stav vody nahoře. A volej, samozřejmě. Jo, volej. Jo, tady ten dekl je prohnutý, no. To jsem psal, takže to je to. Jo, takže vizuálně zkontrolujete. Takhle se vstát do kabiny. A jdeme na to takovýhle. Takhle vypadá to očukávadlo. Jo. Docela fouká, je zimáčka. Jo, takhle. Takhle prostě vizuálně zkontrolujete každý kolo. Takovýhle kovový zvuk to musí mít. Abyste viděli, že to kolo je nafoukaný. Jo, zase ho zkontrolujete. Tady je tuplák. To znamená přední sklo. Mezírka. Jo. Zadní kolo, to bude možná takový správnější, uvidíme. Ještě ho projdu jednou. Jo, zase znova, to samý druhá strana. Přední kolo. Dobrý. Tak. Já vám ukážu, když mi dáte chvilku. Já se napiju tady čajíčku. Tak. Já vás takhle chviličku odložím. Chviličku. Já si vytáhnu kličku. Kurňa, tam jsem jí zase zahodil. Tak, už si vás veru. Jo, takže je to takováhle klika. 4 hran. Jo, já mám nástupně 16.15, ale... Jo, jinak. Tady je teda... Měrka na volej, tu vytáhnete a i vohadlík očistíte, vrátíte zpátky. Jo. Takže tak. Tak, si vás plendám. Tohle to vložíte takhle sem. Otočíte. Jo. Tady je stav chladící kapaliny.
si vás položím jednou chvíli. Tak, to kdyby náhodou právě, protože když máte otevřený jeden dekl, tak automu se nastartujete. Tak, co se týká přípravy, tak jinak standardně baterky. Jo, necháme trošku na řátej, ta 16 na to choulostivá. Tak, klíček necháme proběhnout kontrolky. Ano, klasicky to se děje bohužel u toho, do toho autobusu, že nenabíhá displej. Jo, jinak normálně by vám naběh displej, jo. Pípání znamená, že je autobus bez vzduchu. To znamená světla, mlhovky, jo, parbliky a jdete se podívat, jo, takže ráno to prostě takhle zkontrolujete vizuálně, jestli to všechno svítí, blika, jo, on to večer to vypadá i líp, no, prostě ráno tady nemůžu moc natáčet, protože tady plno kolegů, jo, už tak. No, jestli to bliká, svítí. Jo, vetli se zavřeli, to nevadí. Taky bliká, svítí. Tak. No, potom teda v tom necháme ho trošku ohřát ten autobus. Mluvím kilometry, jsem zapomněl udělat předtím. Jo, takže vypínete pípátka. Necháme to dofoukat. Jo, pak se přihlásím takhle do Hermana, jo, takže tohleto je moje číslo. PIN vám říkat nebudu, služba je teda 601-88, protože vám přijde první. Jo, vidíte, mám 35 minut do odjezdu, jedu jako linka 12. To vám ukážu klidně. Tak, teď mě čeká tahleta odpolední část, kdy vlastně jo, kdy pojedu teda, co jsem tam zadal, jo, nástupám 16.13, je 15.44, jo, sobota, neděle a svátky a tady je turnus 601-88 a to zadávám teda tady do tohohle toho. Tady do kasy potom zadávám 12, jo, zase to samý, osobní číslo, heslo, 12. Jo, potom já to dělat nebudu, protože bych si pak musel vyjíždět koncový lístek. Tak, to si dám klidně sem, čeká mě ta 12, dvě kola desítky. Tak, co mě čeká dál? Jo, tady prostě vypíšu. Jo, takže tady vypíšu, jo, jako jsem vypisoval ráno, tak to samý, začátek výkonu, čas, datum, konce výkonu, konec výkonu, čas konce výkonu, počáteční stav kilometrů, konečný stav kilometrů, provoz vozidla dle tabulky, tady potom bude nafta ANO, tankováno, radiostanice, je mám vůz 16, měl jsem mít 18, ale dispečer mi dal 16, jo, čas provozu, podpis, popřípadě nějaký takovýhle závady. Jo, to samý vypíšu sem. No, pak už prakticky naházím peníze do kasy a... Tak, dám to peníčko. To peníčko. Jo. Tak, tohle to zavřem. No, a to je vlastně, co se týká přípravy autobusu, všechno. Jo, potom až budu resetovat autobus, nechám ho trošku ohřát, tady ten autobus se potřebuje trošku ohřát, aby pak naběh displej správně, jo, takže vlastně potom vypnu motor, vypnu veškerý topení, tady vypnu baterky, autobus si odpočítá konec, udělá takový to pst. Jo, vypnu se baterky, obvody,
Jo. Vypnout se baterky, obvody a potom teda půjdu dozadu, otevřu deku od motoru, vypnu hlavní bateriák, počkám pár sekund a potom teda ho zase nahodím zpátky, zase zapnu zpátky baterky, display naskočí a bude to. Takže tohoto by bylo asi tak nějak z přípravy autobusu všechno. Jo, večer je to pak to samý, jako já obrácený postup, prostě povypínám všechno, zatankuju, jo, zametu, vytřu a tím vlastně moje práce končí, odevzdám peníze trošku a půjdu domů, teď tam mám volno, tak si to musím pořád nějaký užít. Takže já vám děkuji tímto za zhlédnutí, doufám, že aspoň takováhle rychlá příprava autobusu se vám mohla líbit. Já vím, jako fakt nemůžu tady chodit s kamerou na hlavě, jo, nebo mobil někde připevněný na pásce. To fakt jako nejde. Přece jenom stále je to prostor zaměstnavatele, už to, že vám ukazuju tenhle autobus, je možná proti vnitřnímu řádu, nevím. Takže pokud by někdo na mě zahrčil, že hele, tohle to už je moc, tak video určitě smažu. Jo, ale myslím si, takováhle příprava autobusu by vadit nikomu nemusela. Pro ty z vás, který to zajímá takhle. Takže já vám teda ještě jednou děkuji za zhlédnutí. Určitě natočím ještě videa z odpolední části a nějakého dalšího videa. Se mějte krásně. Čau.